Martin Nečas si připsal čtyři body za dva góly a dvě přihrávky, což se mu v NHL povedlo vůbec poprvé. Jeho tým ale prohrál v Torontu. Za to David Krajčí a David Pastrňák podpořili každý třemi body vítězství Bostonu nad Washingtonem. Další a nejen hokejové zprávy přidáme už za okamžik. Hezký sváteční večer. Pro českou hokejovou dvacítku začne už zítra nejdůležitější turnaj roku. A možná nejdůležitější od roku 2008, kdy se naposledy mistrovství světa juniorů konalo u nás. V prvním zápase turnaje ji čeká silné Rusko. Dlouhé vánoční volno si neužijí ani další domácí hokejisté. Už zítra se hraje šest zápasů typ sport extraligy. Jen Třinec si své utkání v Litvínově odložil a místo toho už dnes vyrazil do Švýcarska na tradiční Spenglerův pohár. Útočník Martin Nečas si k Vánocům nadělil nejpovedenější zápas v zámořské kariéře. Poprvé dal v jednom utkání NHL dva góly a poprvé si připsal čtyři body. Mělo to jedinou chybu. Jeho Carolina v divoké přestřelce prohrála v Torontu 6-8. Zabodoval i Tomáš Satoranský. Opora Chicago Bulls se blízkla proti Orlandu 20 body. K vítězství nad přímým rivalem v souboji o playoff ale nepomohla. Bulls prohráli 95-103. Hokejové nebo basketbalové výsledky jsou vlastně ještě z předvánočního období. Vrcholoví sportovci si totiž i dnes užívají volno. Za to sportovní nadšenci už zase vyrazili na hřiště a do tělocvičen. V Praze už po 12. v rámci týdne sportu zdarma. Klub českých turistů chystá pravidelně na přelom roku sérii pochodů. Její jméno, novoroční čtyřlístek, ukrývá čtyři předsevzetí. Jít na výlet, pozvat někoho dalšího, poznat přírodu a přispět potřebným. Ve mě oslavilo boží hod desetikilometrovým závodem přes 250 účastníků. Zdejší vánoční běh letos zapsal už 39. ročník. Bez své dávky kilometrů to ale nevydrželi někteří lidé ani na štědrý den. V Praze pro ně pravidelně 24. prosince pořádají běh v Krčském lese, který už nezapře tu pravou vánoční atmosféru. Poslední předvánoční závod světového poháru slalomářů vyhrál Nor Windingstad. Mezi favority nepatřil, ale jeho překvapivý úspěch se nedá srovnávat se šokem, který v cíli v Altabádii zažil Chorvat Filip Zubčič. 5. ledna odstartuje 42. ročník Dakarské rally. Na novou trať v Saudské Arábii se chystá nejen 31 českých posádek, ale i zahraniční hvězdy. Vítěz z let 2010 a 2018, Carlos Sainz, tráví poslední dny hlavně v posilovně. V Ostravě jsme začali, v Ostravě skončíme. Jak vlastně prožili štědrý den naši hokejoví junioři? I když trénink nevynechali ani včera, večer mohli slavit s příbuznými. Branky body vteřiny jsou u konce. Děkujeme vám za pozornost a přejeme krásný a klidný sváteční čas. A na Štěpána se těším na viděnou.